H2O stačí přidat vodu. Kamera nikdy nelže. Nazutí velkých bot od Louise McCartneyho. Vítězný snímek loňské soutěže mladých filmových talentů. To se teda nadřem, jestli to chceme vyhrát. Není to těžký. Je to soutěž krátkých filmů, něco krátkého snad zmákneme. Loni jeden film odmítli, protože přesáhnul o 7 vteřin 3 minuty. Tak jo, filmoví tvůrci, naše letošní téma je hrdinové. A díky laskavosti Zejnova táty, velmi štědrého a bohatého doktora Harrisona Beneta se letošní výhra zdvojnásobila. Teda, super. To zní dobře. A sám doktor Bennett bude členem poroty. Hodně štěstí. Tvůj taťka to hodnotí i sponzoruje. Kdo pak asi vyhraje? Jestli naznačuješ, že to ty projedeš, tak souhlasím. Proč dělá Zejnův táta porodce? Nejspíš proto, že do toho dává prachy. Ale možná proto, že je to opravdový hrdina. Hele, to je surf, na kterým dokola objel ostrov Mako. A vrátil se v rekordním čase, viď, Zejne? Jo, jasně, kdysi. Rekord platí už 20 let. Jo, fotřík je hrdina, blá, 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 blá. Nevěděla jsem, že tvůj taťka je takovej borec. To pro něj musíš být zklamáním. Takže, než s tím začneme, musíme se připravit. Stalo se. Půjčila jsem všechny filmy. Clio, ty filmy jsou na nic. Co ti myslíš? Tohle je klasika. Tracy a Hebernová, Bogart a Bakalová. Natáčením romantiky ty prachy nevyhrajeme. Není to o penězích, je to o umění. Co tyhle? Clean výběr měl aspoň příběhy. Umřela bych nudou, kdybych měla čučet na severokorejskou rodinu, jak hodinu snídá. Neumíš číst mezi řádky, Ricky? To jsou skutečný filmy s poezí a náladou. Čelisti nemají mezi řádkama nic. Žralok je žralok v každý situaci. Tak čím začneme, ať to netrvá celou noc? Půjdeme na to civilizovaně. Stříhneme si, to jsem zvědavá. Tak přehoď paní Bejcovou na šestou a to podvázání žaludku paní Hemencové vmáčkneme na druhou. Ano, Paulin? Ahoj, tati, něco mám. Ne, paní Goldsteinová, dej jen na botox, to bude raz, dva, hotové. Hele, to jsem já. Musím jít, Paulin. Stáhnul jsem starý fotky a články. Nebylo snadný udělat kopii. Musel jsem uhýbat rejnokům a žralokům a totálně jsem se vyčerpal. Ale překonal jsem rekord. Tyhle novinový články mám z archivu knihovny. Jinde nejsou. Bylo to na samé hranici, ale povedlo se. Tenhle rekord zůstane nepokořený další desítky let. Třeba ho překonaj oni. To těžko. Ostrov Mako je dnes velkou žraločí líhní. Můj rekord už nikdo nepokoří. Sklonil bych se před tím, kdo by dokázal to, co já tehdy, jenomže to se nestane. Měl bych z toho udělat kopii a dát ji do čekárny. Co budeš dělat tenhle rok? Zatím vůbec nevím. Není moc času, měli bychom udělat ten nejpropracovanější nápad. Teda můj. Takže tebe už něco napadlo? Clio, nech Emu, ať nám to vysvětlí. Ten film by se měl jmenovat Moje matka. To je strhující. Thriller? Hrdinové nejsou jenom namakaný supermani, který nosejí masky a lítají ve vzduchu. Skuteční hrdinové jako moje máma se jen tak v televizi nevidějí. Jo, to je důvod. Nemyslíš, že 3 minuty o mámě by byly trošku... Co?
Slabý? Ne. Slaboduchý? Ne. Nudný? Ne. Věřte mi, bude to bomba. Už mám i přihlášku. Já můžu začít. Je čas na džus. 3. Co to bude, Ricky? Dáme si 3 džusy z denní nabídky a mohl bys mi přihrát jednu přihlášku? Jo. A čím se tak obvykle nabíjíš? Nabíjím? Nevím, co ti myslíš. No. Co tě vlastně vůbec v životě motivuje? Tedy myslím, že to bude starost o mé děti, o tebe a Eliota. Na sebe nejspíš zase tak moc nemyslím. Emo, chceš, abych tohle dál nahrávala? Víš, jestli je to důležitý. Všechno je důležitý, Ricky. Ale kdybys chtěla pauzu? Jo, můžu. Díky. Zatímco vy spolu dořešíte tyhle podstatné věci, udělám aspoň nějaký kamerový zkoušky. Různý osvětlení, pozadí a tak. Dobrý nápad. Luizy? Jasně. Ale pořád nechápu, na co chceš mě. To je snadný. Na tohle. Ty chceš točit pod vodou? Jo, okolo ostrova Mako. Ricky, máš vůbec ponětí, kolik je tam žraloků? V tom je ten vtip. Je to totiž super námět pro film. Ty je chceš natočit? Hrdinové hlubin, to je můj nápad. Tak to pochop. Získám záběry jako nikdo jiný. Bude to super. No tak, přiznej to, s Eminým nápadem to nikdy nevyhrajeme. Ber to jako záložní plán. Ne. Ne? Ne. Ne. Potřebuju přihlášku do té soutěže. Právě mě napad suprovej námět. Promiň, Zejne, ale nemůžeš se zúčastnit. Cože? Tvůj otec je přece členem poroty. Byl by to konflikt zájmu. Myslíš snad, že by mi pomohlo, že táta sedí v porotě? Hele, je mi to líto, ale pravidla jsou pravidla. Promiň. Čau, Luizy. No, nazdar. Já vím, že jsme nikdy neměli stejný názory na věci. Cokoliv chceš, máš smůlu. Nech mě to aspoň vysvětlit. Já si sebou vezmu tátu v starý surf. Zopakuju jeho výlet kolem ostrova Mako a překonám jeho rekord. A ty to budeš natáčet. Zopakuješ to? Nebude to ani originální? Je to podsta. Jako když Hillaryho syn vylezl na Everest. Ty můžeš tenhle historický moment zachytit. Obzvlášť, když ten rekord překoná. Ty po mně chceš nějakou laskavost. Má to jeden háček, já tě nemám rád. Když to natočíš, kamera bude tvoje. Zejne, můj velice blízký příteli, to je jiné. Světla, kamera, akce. Takže, mami, chci mluvit o době, kdy jsi byla juniorskou záchranářkou. Opravdu? Jo, prý jsi byla dobrá. No, vtipné je, že jsem dokončila kurz, ale ten certifikát jsem si nikdy nevyzvedla. Vážně? No jo. To je legrační. Škoda, že o to Luis přichází. Škoda.
Tak, dobře. Udělal jsem několik drobných změn. Tahle vodotěsná minikamera mi bude posílat záběry na člun. Budu to mít zblízka. Bezva. Nechci, aby mě něco zdržovalo. Jo. Připni si to, aby jsme byli ve spojení, kdyby... Kdyby co? No, pro případ, že to půjde blbě. Nic nepůjde blbě. Já můžu. Jdeme na to. No tak, Luizy, pohni se! Neviděla jsi Clio? Ne, myslím, že se trošku spozdí. Dobře. Rozjeď kameru. Mohli bychom si teď promluvit třeba o tom, jaké oblečení si nosila v 70. letech, nebo jaká jídla si jedla? Něco mě napadlo. Možná, že bych měla šetřit páskou, zatímco si ujasníte, o čem chcete mluvit. Dobrý nápad. A než to uděláte, zmáknu pár zkoušek. To je výborný nápad, Ricky, jo. Bez vám. No, takže byla jsi u záchranářů, nebo? Byla jsem v DPA, tedy v dívčí přátelské asociaci. Jak jsem na tom s časem? Když pořád udržíš tuhle rychlost, tak to vypadá, že tátův rekord překonáš. Jo! No, bezva. No tak. No, dělej. Zejne, slyšíš mě? Myslím, že jsem asi přesytil motor. Díky, mami. Prosím. Takže, když jsi byla záchranářkou, musela jsi být i dobrou plavkyní. Zachránila jsi někdy někoho? Co? Ne, o nic nešlo, to nic. Tak jo? No ano, ale ne. Mami, řekni mi to. Ne, nemůžu. Prosím. Bylo mi 12. Zachránila jsem jednoho kluka na surfu, topil se. Mami, to je úžasný příběh. A znáš jeho jméno? Můžu se s ním spojit a promluvit si? To by byla skvělá část filmu. Mami. Ale jsem si jistá, že už na to na celé zapomněl a teď je to moc důležitý člověk a asi by nechtěl, aby se to vědělo. Prosím, jenom jméno. Harrison Bennett. Byl mladý a dostal se do potíží. Vytáhla jsem ho, nic na tom nebylo. Vtipné je, že jsem do něj tehdy byla zblázněná. Potom, co jsem ho zachránila, se mi vyhýbal. Asi byl trošku zahambený. Pamatuju si, jak jsem z toho byla dost vystrašená, stuhlá, co kdybych ho nezachránila. Rozklepaly se mi kolena. Luzi, až se dostanu k tomuhle bodu, už bych měl jen plachtit. Já tady nic nevidím. Jeruzejne!
Pomoc, zachraň mě! Prosím, pomoc! Pomozte mi někdo! Pomozte mi, žralok! Tady, žraloci, málem mě dostali. Jsi v pořádku. Já tady nic nevidím. Dostaň mě odsud. Pomoc! Pomoc, žralok! Prosím, pomozte mi! Pomozte mi někdo! Pomoc! Úžasný. To není přesně to slovo, co bych použil. Pomoc, zachraň mě! Byl jsem 2 hodiny v juice baru a uklidňoval Wilfreda. Pomoc, už málem volal policii. Je to přece naše prkno. Ne jeho. Jasně, pomoc, možná jsme se měli zeptat. Ale tyhle pomoc, záběry jsou pomoc, fantastický. Bude to skvělý film. To nemůžeš udělat. Jenže já tu soutěž sponzoruju. Má snad můj syn vypadat na veřejnosti, no... Pomoc, takhle? Pomozte mi! Ve vodě byl možná 6metrový žralok. Bylo jich tam plno. Viděl jsi nějakého? No, To jsem si myslel. Zane si vymyslel tuhle šarádu, protože věděl, že můj rekord nepokoří. Hned se toho zbavil. Ne. Já ty záběry natočil. Ten disk patří mně. Je můj. Ahoj, mami. Emo, kde jsi byla? Myslela jsem, že chceš ještě... Nesu ti tohle. To je můj certifikát o absolvování záchranného kurzu. Měli ho ve tvým klubu, nechala jsem ho zarámovat a teď je tvůj. Děkuji ti, zlatíčko. Nepověsím ho na zeď? Mhm. Jo. Dobrý den. Jsme připraveni zase točit. Vlastně to radši odpískám. Emo, to je v pohodě. Už jsme o tom mluvili. Rádi ti s tím pomůžeme, i když nás to moc nebaví. No, to je moc hezký. Ale praví hrdinové nepotřebují svoje příběhy vystavovat. Někdy je dobře jenom znát pravdu. Luizi? Hm? Něco bych potřebovala. Mám tu fantastický záběry žraloků, ale vůbec nevím, jak to mám sestříhat. Je to tak zblízka, že se jich můžeš i dotknout. Ty seš na to expert, co s tím? A jak asi vysvětlíš, jak jsi je natočila? Cože? No, když je to lepší než od profíků, tak jak to chceš vysvětlit, aniž bys vzbudila podezření? No, chtěla jsem... můžu to... Oh. Nejde to ukázat, viď? Pomoc! Pomoc! Kralok!
Pomozte mi, žralok! Je to tak vtipný? No, diváci jsou ty nejlepší porodci. Pomoc! Já tam byla, Luizy. Kdo myslíš, že zahnal ty žraloky, co ho málem sežrali? Zain to fakt nehraje. Pomozte! Zachraňte mě! Zachraňte! To se ti moc povedlo, Luizy. Takže, blahopřeju všem k vaší opravdu obrovské snaze. Ale je čas oznámit vítěze. A vítězem je... už druhým rokem za sebou svítečnou komedii Vyděšený z vody Lewis McCartney. Cenu za nejlepší herecký výkon získal, i když se jeho otec zdržel hlasování, Zane Bennett. Chci jen říct, že věnuju peněžní cenu tomuhle podniku, abych tě odškodnil za ty potíže. A díky za cenu. Je to jako vždycky. Bennettové vítězí. Viď teď. Dobrý. To jako herec? Ne, myslím to tvoje surfování u Maka a i to ostatní. Máš odvahu. To si myslíš jenom ty. Jetix vyrobila DV agentura SRO v roce 2007.